Zmizela nám markéta, nevím vůbec proč, už jsme tady prolezli celou farmu, povolal jsem si tady kejsáka a svítila, sviť na mě a nejde nic vidět. Co ty vole, si tady někdo ty zvířata nekrade, nebo já už nevím. Maki! Nevím, vůbec nevím. Maki! Maki! No tak to je pěkný, no, tak kde budeme hledat? Ty vole, já než jsem teďka ještě vytáhl kameru, ty vole, psi, tady proběhla srnka, ty vole, my jsme se málem zesrali a Jirka se svítilem tam za nima běžel, protože jsme tady na ně řvali jak kreténi a oni neposlechli. To bohužel, nevím už co dál, už jsem úplně promrzlej na kokot. Porci, my to balíme, jdeme dom a budu vás informovat další den, já